Zkušební jízda polského vlaku Pendolino. Zkušební jízda polského rychlovlaku Pendolino ze směru Bohumín, který dále pokračuje ve směru Choceň. Vlak nikde nezastavuje. Vlak není určen pro cestující. Zkušební jízda v úseku Bohumín-Choceň. Polské Pendolino. Vlak Pendolino. Polské Pendolino projíždí stanicí Úzký nad Orlicí. Přijíždí Slovácký expres ze směru Luhačovice. Bastard se 7 vagónama. Přijíždí do stanice Ústí nad Orlicí. Bastard se 7 vagónama. Ve stanici Ústí nad Orlicí. Projíždí polské Pendolino na zkušební jízdě. Pendolino na zkušební jízdě z Kocně do Bohumína. Polské Pendolino. A odjíždí rychlík Slovácký expres ze směru Luhačovice, který dále pokračuje ve směru Choceň, Pardubice, hlavní nádraží, Přelouč, Kolín, Praha, Libeň, Praha, hlavní nádraží a Praha, Smíchov. Slovácký expres, Bastard se 7 vagónama odjíždí.